Vítám vás u tohoto videonávodu. Já jsem Petra Svobodová a ukážu vám, jak si můžete jednoduše vytvořit vlastní webový formulář a jak ho můžete vložit na svůj web. Pokud vlastní web nemáte, nevadí. Ukážeme si, jak i přesto můžete využít webový formulář a sbírat e-mailové kontakty, se kterými následně můžete komunikovat. Jsme tedy přihlášeni v aplikaci Smart Emailing. Abychom mohli začít sbírat kontakty, je potřeba si nejprve vytvořit nějaký seznam. Jděte tedy do záložky Kontakty a seznamy a klikněte na Nový seznam kontaktů. Zde si pojmenujte název seznamu kontaktů a název použijte také zde. Zvolte si e-mail odesílatele, z jaké e-mailové adresy se budou vaše e-maily posílat. Tak, jakmile zde zadáte svou e-mailovou adresu, je potřeba přidat novou adresu odesílatele. Klikněte tedy na toto tlačítko. Nyní jsme vám odeslali e-mail s potvrzovacím odkazem. Běžte tedy do své e-mailové schránky a klikněte na ten odkaz. Poté se vraťte zde a klikněte na obnovit. A klikneme zde na potvrdit e-mailovou adresu. Tak, nyní jsme si autorizovali tuto e-mailovou adresu a klikneme na zavřít. Teď se můžete zpátky přepnout na to vytváření toho seznamu kontaktů. A zde už stačí kliknout jen na obnovit. A nyní už zde máte vaši e-mailovou adresu vyplněnou. Můžete si také určit adresu pro odpovědi. Když někdo odpoví na váš e-mail, tak kam má e-mail přijít. Tak, klikněte na uložit seznam kontaktů. Nyní tedy máme vytvořený první seznam kontaktů a můžeme jít do nastavení webového formuláře. Klikněte tedy na webové formuláře, vytvořit nový webový formulář. Já si ji pojmenuji stejně, jako jsem si pojmenovala ten seznam, abych věděla, k čemu ten webový formulář patří a jaká data tam sbírám. Takže sběr kontaktů z webu. Pokud máte více webů, doporučuji zde definovat tu webovou stránku. A nyní si vyberte typ webového formuláře. Já zvolím klasický webový formulář. Nyní zadejte další. Můžete si zde přidat vlastní pole. Takže přidat další pole. A já si zadám jméno. Ideální je získat od vašeho kontaktu e-mail a jméno. Čím více vlastních polí budete mít ve formuláři, tím se snižuje míra jeho vyplnění. Tak, jméno si dám jako první a zde si zadám e-mailovou adresu. Zde si pak můžete zadat nějaký nadpis vašeho webového formuláře. A můžete si také upravit toto tlačítko. Nyní klikněte na tlačítko Další. A nyní si vyberte ten váš seznam kontaktů, který jsme si před chvíli vytvořili. Zde se budou ukládat kontakty, které vyplní tento webový formulář. Nyní si můžete zvolit, co se má stát po odeslání formuláře. Můžete buď zobrazit děkovací stránku, anebo přesměrovat na vlastní děkovací stránku, pokud nějakou máte vytvořenou na vašem webu. Pokud stránku vytvořenou nemáte, můžete kliknout na upravit děkovací stránku a zde si můžete upravit tento text, který člověk uvidí, když vyplní váš webový formulář. Zde může být něco jako děkujeme vám a toto si můžete i smazat. Můžete si zde také přidat přes obrázek vlastní logo, nějaké odkazy a případně si esteticky dle tohoto editoru upravit vaši děkovací stránku. Jakmile ji máte, dáte uložit. Nyní už klikněte na tlačítko uložit. Nyní si můžete vybrat nejjednodušší způsob, jak vložit formulář na váš web. Takže můžete si buď skopírovat tento javascriptový kód, který vložíte na příslušné místo do HTML na vašem webu, nebo zde máte přímo odkaz na ten webový formulář, který můžete posílat k vyplnění vašim kontaktům. Pokud tedy nemůžete zasahovat do kódu svého webu, nebo prostě nechcete umístit ten webový formulář přímo na vaše stránky, můžete použít tento odkaz na formulář. Webový formulář bude umístěný u nás a vy na něj můžete jen odkazovat. Nebo můžete také použít a vložit do vašich stránek tento delší HTML kód, nebo zde máte takto zkrácenější HTML kód, nebo můžete také poslat vašemu programátorovi. Stačí zde vyplnit e-mail vašeho programátora
A zde můžete napsat nějakou zprávu a kliknout na odeslat kód. A automaticky vašemu programátorovi přijde tento kód toho webového formuláře, který vloží na váš web. Nebo pokud máte Mio web a máte propojený Smart Emailing s Mio webem, tak tento formulář jednoduše najdete přímo v nabídce Mio webu v Elementech. Ale pokud Mio web nemáte, nejjednodušší cesta, pokud můžete zasahovat do vlastního webu, doporučuji skopírovat tento JavaScriptový kód a vložit do HTML. Tak to bylo několik možností, věřím, že si vyberete tu správnou. A takto jednoduše tedy můžete vytvořit vlastní webový formulář a začít sbírat e-mailové kontakty. Přeji vám hodně kontaktů ve vaší databázi. Hezký den!